Dvakrát vyprodat největší arénu u nás? Žádný problém. Enrique Iglesias, který u nás oslavil narozeniny, to prostě dal. A my byli u toho. Tedy takhle. Skoro jsme byli u toho. Enrique Iglesias patří bez pochyby mezi celosvětové celebrity, které než zpěvem spíše dostávají do varu svým charismem. Desky má skvělé, taky si je občas notují. Ale když zajdete na koncert, jako by někdy zapomněl mikrofon ve stojanu, anebo při focení ho ani nedával před pusu. Když máte špičkové vokalistky, tak si to prostě můžete dovolit. Na první koncert si fanoušci museli hodinu počkat, než se jejich miláček objevil. Ale ten přece jenom dorazil a spustil, dá se říct, podobnou show, jako tu z posledního jeho návštěvy. Ale nebudeme zase tak kritický. Dneska naplní haly, aniž by uměl zpívat kde kdo. A tak se radši soustředíme na názory diváků. Ty byly 50 na 50. Malé holky zvaly nadšením, protože se jich Enrique minimálně jednou dotkl, a ti, co si přišli zaspívat, tak si vlastně taky zaspívali, ale bez Enriqueho. Enrique dokonce u nás oslavil své 43. narozeniny. A i když rozhovory nerozdával, protože si blíž šetřil hlas, tak se nám ho podařilo natočit při Meet and Greet. A navíc jsme se přimotali do zajímavého schrocení lidí v igelitech nesoucí dort. V tu chvíli nás jeho manažer stopnul ze slovy tohle už nesmíte a my jsme se dozvěděli vyřešení záhady hodné Act X až z Enriqueho Facebooku. Být mi 20 řvu nadšením. Být Nory, které si Enrique při první koncertu vytáhl na pódium a plesnými drinky, řvu nadšením. Ale nejsem. A tak můžu jen říct, respekt za show. Sorry za zpěv, Enrique. Tomáš Kraus, Prima FTV.